Ne, ještě ne, ty pořádne na iPad. Ne, na to, my to potom pošleme na Bartel. No a takhle jako chcete vyfotit pro Ondru, brzo byla tady takhle neučesaný. Nechcete se, nechcete se učesat a jako nějaký... Ne. A i lepší pozadí. A kde? Na gaučí. Na gaučí. A k čemu je ta fotka? Ne, to dáme jako jen tak mu dáte fotku, to je napad. Ne, na pozadí. Ale na pozadí vám to vyhodí. Nevyhodí. Na to jsou autorská práva. A to se vyfotí na něco pořádného, a ten mobil je to napřed. No děti, jo, na ten iPad. A to jedno nemám vlast. No to je jedno, tak půjdeme někam třeba. No já se třeba dopisku. Ale taky vypadáme k deveti, tak si nějakým sklep je. To bude dobrý, no. Fotka ze sklepa. Teď bude průšvih, když vás nepustí paní učitel, pan učitel. A že ne. Já uteču. A teď je to tvůj brácha, ne? No právě. Já mu řeknu brácha, hele, řekni jim, že ve čtvrtek nemůžou. Že můžou jenom ve středu. Co to je jako? Co jistý, no. Ježiš, dělej, aby se... Čekaj, co skočí, dělej. Hele, holky, nechcete žebřit. To už mě dobrá. Nechcete žebřit. Ještě ne. Ještě ne. Až budu moc vodit, tak řekněte, já na to prdím. Tak dvě udějte srdíčko, a dvě do toho koukejte, do toho srdíčka zadu. Mám udělat jako takhle fotku, jo? No, ale tady ne. Jako to pozadí je strašný. A jako běžte opravdu někam k těm přesílkům, nebo někam na chodbu. My jsme ze sklepa ze sociálního ústavu, my ti Ondřej děláme fotku na poštářek. Připájíme tu letku. Můžeme to smazat, Ketku. Můžeme to smazat? Ne. Kdybyste byli mrtví. Skvěle srdíčko. To hodila se do tí. Ne, to nebude hezký. To nejde. Ondra brzo má tý for us. Simčo, tak si vyfotíme na ten iPad ze předu, ne? Tak se vyfotíte ze zadu, holky. Ale ne, to je to. Já se v něm zavřeli do blázny, až mu to pošlu. Simču, ale to nevadí, že je to blbá kvalita. To nevadím, že pak to na tom pošla, že bude rozpěšný. Říká, já se hrozně brzy byla, tak mě budu chodit, tak to se pásem, kým pane, ti kalo, ty kolik to bude. Dělej. Tak já se jdem dalekou. Ne, já se jdem brzy byla, ty. Máme si vzít ty památníky už. Co blázníte, vydržte, to je vidět část, ne? Není.
si chci vyfotit s tím druhým. Já si chci vyfotit za všema. Já taky. No, díky. Tak počkej. A dostaneme to jako vánoční dárek. Podržte. Dostaneme to jako vánoční dárek, že se se všema vyfotíme. Ty nás ty se všema vyfotíš. A s kým se všema? No, se všema těma hostama. No. Nevím, jestli stihnem chytnout, víš? Ale dej konkurence. Žádáme všechny členy štábu i herce, aby byli tak laskavi a přišli do pětky. Čeká je tady pan producent. Jaký je další dárek? Tak se zeptejte, uděláme fotku. Co? Uděláme fotku, tak se zeptejte. A to je na to. Víš, tak si jsem se říkal. Vidíš. Už to dáváš na ten Facebook, jenom, jak jsem mu říkal. Dala jsem to na Facebook právě, mám podpis od Ondře. To ano, to nám všichni vidět. Ne, všichni nám to napsali, ale oni vyprávěli, jak udělají poštář, když fotili se kvůli domů. Je tak nějaký kamarád ve škole lepší než tady? No to není. Jistější. Jistější. Lepší brabec hrstě. Ne, neposílej. Já to určitě nepošlu ten dopis, co jste napsali, nebojte se, to zůstane doma v šuplíku a bota.